všichni sem. Tak jsou šikovný a jdeme. Honem. No ne já, tam běžte pryč ode mě. Tak. Sly, oba. Ano, Sveníku, ty tady máš Toníčka, teda Mirečka. Ne, no dobře, tak jo, tak ke mně pojď. Ty šikovný. A běž si hrát, díky. Kluci! Míra! Míra, ke mně pojď. Pašák! Ty jsi šikulka. Sveník je taky šikovný. Tak pojďte, vy. Kudla.